Dobrý večer. Já bych vás chtěl přivítat v takovém hojném počtu. Jmenuji se Petr Pánek, jsem z ostravského občanského sdružení PANT, které provozuje portál Moderní dějiny, což je taková naše vlajková loď. Jinak se zabýváme vzděláváním a popularizací témat 20. století. A mimo jiné, před rokem jsme začali vydávat knížky, o kterých si myslíme, že by vydány být měly a že by měly přinášet témata, které by mohly a měly zajímat nejenom lidi ve školách, ale i veřejnost. Jsou to témata, které, řekněme, běžně dostání nejsou, takže jsou to témata, které jsou ideálně postavené pro neziskovou organizaci, která na tom nepotřebuje vydělat, ale potřebuje, aby se lidi něco dozvěděli. Tato knížka, kvůli které jsme se, nebo mimo jiné, která dala motiv k tomu, abychom se dneska sešli, se nazývá Holokaust a jiné genocidy. Kdo bude mít zájem a ochotu nás tímto i podpořit, tak pár desítek kusů máme, tady takhle to vypadá, taková fialová, aby nikdo nepřehlédl, tak pár desítek kusů máme tady k prodeji. A jinak jsme také pro tyto účely založili takový e-shop specializovaný, jmenuje se e-shop Moderní dějiny, kde vybíráme, řekněme, takovou nejkvalitnější, z našeho pohledu nejkvalitnější literaturu, která se věnuje 20. století. Děláme pro vás výběr, abyste měli jistotu, že cokoliv si koupíte, tak to stojí za to. Takže tu knížku si můžete koupit buď tady, anebo potom přes ten e-shop. A dnešní program bude takový, že tu hlavní část povede tady kamarád, kolega a odborník na slovo vzatý, Martin Šmok. A po jeho přednášce se podíváme na takový krátký film k tématu a potom bychom se pokusili této knížce popřát všechno nejlepší do svého života. A jenom mohu říct, že ona je opravdu hodně čerstvá, protože je na světě teprve druhý den. Jo, včera jsme ji dovezli z tiskárny. Takže k té knížce si potom něco řekneme. Tak a teď předám slovo Martinovi Šmokovi a vám bych popřál, aby se vám tento večer líbil. A zejména bych chtěl poděkovat knihovně Václava Havla, která nám poskytla vlastně tento prostor nejenom fyzický, ale i časový. A myslím si, že je to jedno z témat, které opravdu tady patří a chtěl bych ještě jedno za to moc poděkovat. Takže hezký večer. Dobrý večer, já jsem Martin Šmok. Napsal jsem k českému vydání knihy Holokaust a další genocidy krátký úvod, protože se tématem zabývám již přes 20 let a zároveň zastupuji partnerskou organizaci, která to české vydání této knihy, myslím si, obohatila o rozměr jednotlivých lidských bytostí a jejich osobních vzpomínek na prožité genocidy. Celá ta moje přednáška bude v podstatě snahou o to vysvětlit vám, proč by vás ta kniha měla zajímat a proč by bylo důležité pokusit se dostat její obsah a další případné vzdělávací materiály do českých škol. Proč to bylo důležité i před 5 lety a proč je to ještě důležitější dnes. Ta knížka je českou verzí knihy, kterou vydal holandský NIOT a Amsterdamská univerzita, ale kromě toho textu, který je přeložen z originálu, knižce je přiloženo DVD, nebo česky DVD. Na tom DVDčku najdete přes 20 úryvků z filmových svědectví pamětníků různých genocid,
najdete tam zpracované hodiny, metodiky a didaktické materiály, které tam originále, takové multimediální podobě vůbec nebyly. Zároveň oproti originálu na tom DVD najdete materiál týkající se ukrajinského holodomoru, o kterém se v té původní knize nepsalo. Ale my si myslíme, že je důležité o této historické události vědět, zkoumat konstrukci nepřítele, která byla využita, a porovnávat tuto genocidu s jinými podobnými událostmi a poučit se. A teď už možná nastal ten okamžik, kdybych se měl pokusit nahodit místní knihovní počítač, za jehož možnost využití děkuji. A protože ten materiál, který budu představovat, je materiál multimediální, použiji multimédia. Ale očividně počítač po mně chce heslo. Což je pěkná praktická ilustrace toho, jak technologie často žije svým vlastním životem a nechce nás nechat dělat to, co chceme dělat my, a dělá si to, co chce dělat ona, technologie. Nyní za mnou vidíte logo a název instituce, kterou zastupuji nejenom v České republice, ale ve většině Evropy. Je to americká instituce, která se jmenuje US Seashore Foundation a je partnerskou organizací PANTU, partnerskou organizací i po formální stránce. Společně organizujeme nejenom vzdělávací semináře pro učitele, ale organizovali jsme také poměrně velkou konferenci v Ostravě zaměřenou na místní a regionální politiky a sdílenou přeshraniční historii 20. století. Takže ta spolupráce se netýká pouze této jedné knihy. Nicméně já si myslím, že proto, abyste pochopili, co všechno vám může použití té knížky a přiloženého DVD umožnit, měl bych trošičku zabrousit na informační dálnici a pokusit se sdělit vám, co tato instituce US Seashore Foundation je a proč by vás mělo zajímat, co ta instituce dělá. A já jsem tady jako klikátko, ale možná budu muset chodit. US Seashore Foundation je americkou institucí, která sídlí na Univerzitě Jižní Kalifornie, která spravuje archív filmových svědectví pamětníků. Tohle jsou screenshoty pamětníků, úryvky, jejich svědectví najdete právě na DVDčku, které doprovází knížku, kterou dnes slavnostně uvedeme v život. Jsou to přeživší různých genocid, ta svědectví, která nejsou v češtině, jsou otitulkována samozřejmě do češtiny, a archív, ze kterého tato svědectví pocházejí, je sám o sobě, aspoň já si to myslím, hoden vaší pozornosti. Proč? Protože je to největší takový archív na světě. Proč si US Seashore Foundation myslí, že filmová svědectví pamětníků jsou důležitá? Proč si myslíme, že je důležité spolupracovat s místními vzdělávacími organizacemi i v zemích tak malých, jako je Česká republika, a zpřístupňovat obsah archivu filmových svědectví učitelům, pedagogům, ale i široké veřejnosti? Ten prvotní důvod je velice jednoduchý. S tím, jak postupuje čas, pamětníků událostí první poloviny 20. století ubývá. Šancí na to pozvat si do školy pamětníka něčeho, co se stalo ve 30. letech, a provést tím debatu naživo, s ním debatu naživo, těch šancí je čím dál tím méně. Zhlédnutí filmové vzpomínky je
i na čistě biologické úrovni nejbližší prožitku osobního setkání s pamětníkem. Existují na to rozsáhlé vědecké studie. Zároveň filmová svědectví pomáhají dekonstruovat velkou politickou historii, historii, jak nám ji představují školní knihy, na součet individuálních lidských příběhů, individuálně žitých, individuálně vyhodnocovaných. A při správné práci s takovými vzpomínkami se nám může podařit navodit nejenom běžnou mezilidskou empatii, ale dokonce něco, co experti označují jako historickou empatii. Cítění se do ducha dob minulých, pochopení logiky minulosti a schopnost poučit se z minulosti a vidět paralely s minulostí v současnosti. USC Shah Foundation udělala několik studií, ze kterých vzešla data jednoznačně ukazující, že sledování vzpomínek přeživších genocid ovlivňuje chování studentů dnešní. Zároveň ale to ukazuje, že film nebo svědectví samo o sobě není vzdělávací materiál. Vzdělávací materiál z něj musí vyrobit zkušený a znalý pedagog. Protože jako cokoliv jiného, jako jakýkoliv jiný kousek informace i svědectví přeživšího genocidy může být zneužito. A nebo i s dobrým úmyslem může způsobit opačný efekt než ten, který neskušený pedagog zamýšlel. Takže součástí práce se svědectvími pamětníků je vzdělávání pedagogů. A naštěstí v České republice jsme našli PAN jako partnerskou organizaci a nově vzniklé sdružení občankáři CZ, to sdružení učitelů občanské výchovy, o tom, ono se to dneska jmenuje různě, vždycky se tomu říká civics. Je to vzdělávání k občanství, vzdělávání k odpovědnému občanství, vzdělávání uvědomělých lidských osobností, schopných kritického myšlení a tak dále a podobně. A tohle jsou důvody, proč USC Shah Foundation zpřístupňuje svůj archív v podstatě bezplatně, pokud jde o vzdělávací využití partnerským organizacím po celém světě. PAN a občankáři jsou jednou z nich. Ten archív je druhý největší digitální multimediální archív na světě po archivu americké Library of Congress. A ke konci minulého roku bylo 53 583 svědectví pamětníků, což odpovídá zhruba 115 tisícům hodin materiálu. Já rád říkám, že kdo jste zběhli v matematice, můžete si vidělit, kolik 8-hodinových pracovních dní byste museli strávit sledování těch intervů, abyste viděli celý ten archiv. Je to asi 70 let. Ta svědectví byla natočena v podstatě po celém světě. V archivu je zachycena celá historie 20. století v zemích imigrace v Evropě, v Jižní Americe, v Oceánii, v Asii, v Africe, všude kromě Antarktidy. A v podstatě kdokoliv hledá cokoliv, existuje velká pravděpodobnost, že pokud se to týká 20. století s lehkým přesahem do století 19., archivu USC Shah Foundation o tom najde nějaké svědectví. Můžete si to sami otestovat v přístupovém bodu k celému tomuhle archivu, které sídlí na Matematicko-fyzikální fakultě na Malostranském náměstí. Ten přístupový bod je přístupný široké veřejnosti, přestože sedí na akademické půdě, jenom je dobré se předem dotázat, jestli tam nebude probíhat nějaký seminář, případně školení učitelů. Já vám ukážu na konec té prezentace webové stránky, kde můžete mít další informace o přístupovém bodu. Protože v dnešní době často na jakoukoliv informaci přichází otázka, byli tam nějaký Češi, tak tady jsou informace o tom, kolik v tom archivu je svědectví natočených v Čechách a na Slovensku. Zhruba to odpovídá množství intervů natočených v češtině a ve slovenštině, ale většina paměti 20. století téhle země
speciálně s přihlédnutím k tomu, že prvotní záběr archivu USCHA Foundation byly přeživší genocidy všech Židů a osob zažilých označených za druhé světové války. Většina té paměti v polovině 90. let, kdy se ta interview natáčela, žila společně se svými nositeli někde úplně jinde, než na území bývalého Československa. Takže když se podíváte globálně na ten archiv, tak zjistíte, že jako svou zemi narození uvedlo Československo přes 4,5 tisíce světů. Že máte k dispozici něco přes 4,5 tisíce svědectví a dalších několik set svědectví lidí, kteří jako svou zemi narození uvedli Rakousko-Uhersko království české. Tolik k lokálně relevantnímu obsahu. Ta interview jsou celoživotní narrativy, takže v tom archivu opravdu najdete celou historii 20. století. Ale hlavní zaměření toho archivu je dokumentovat průběh genocidu. Nejenom holokaustu, který je tou úvodní a hlavní genocidou knihy Holokaust a jiné genocidy, ale i genocidy Arménů na začátku 20. století, genocidy Tutsiů v Rwandě, genocidy nepřátelských tříd v Kambodži, masakru v Nanjingu, ale k velkému překvapení jsme zjistili, že ve sbírce asi 6000 interview týkajících se událostí druhé světové války na Ukrajině je 622 svědectví o průběhu holodomoru, který původně vůbec neměl být dokumentován. Pouze díky tomu, že veškeré ty vzpomínky jsou natáčeny jako celoživotní narrativy, tak u 622 přeživších nebo svědků holodomoru z Ukrajiny mě vyprávějí o průběhu holodomoru. Stalinského hladomoru řízeného, který měl zlomit odpor tradičních sedláků i malých sedláků na území Ukrajiny. A podobně se v tom archivu dají dohledat jiné menší genocidální události, případně jiné fenomény spojené s lidskou existencí, jako jsou migrace, emigrace, imigrace, integrace, neintegrace a podobně. Proč si nejenom má instituce, ale i já myslím, že je důležité se dnes učit o genocidách minulosti? Protože mají mnoho společného a poznání mechanismu nenávisti, který vede až ke genocidě, my můžeme poznat naší společnost a míru její indoktrinace a můžeme si uvědomit, jak moc nás ovlivňují různé konstrukce nepřítele, jestli naše myšlenky nejsou tlačeny směrem, který je umělý a který by mohl dovést i nás na některou z těchto fází genocidy. On je ten samotný termín genocida, je poměrně nový, asi to všichni víte, ale neznamená to, že by se genocidy neodehrávaly i předtím, než byl ten termín zaveden do mezinárodního právního řádu. Při zkoumání většiny moderních genocid zjistíte, že prošly těmahle fázemi. Popírání genocidy, popírání toho, že se nějaké organizované a řízené vraždění určité skupiny osob odehrávalo, je nedílnou součástí každé genocidy. Nejenom holokaustu. Je popíraná genocida Arménů, je popíraná holodomor, je popíraná genocida v Rwandě. Je to nedílná součást poslední fáze každé genocidy. Ale ty ostatní fáze jsou velice zajímavé a když jsme měli víc času, mohli bychom si udělat celý cvičení. Školní hodinu, kdy budeme zkoumat tyhle ty fáze genocidy, naslouchat úryvkům ze svědectví pamětníků a zamýšlet se nad tím, kde, na které úrovni se možná nacházíme my
všechny ty fáze vycházejí z konstrukce nepřítele. Je vyrobena skupina osob, které je přičítáno stejné shodné chování a jsou vyděleni od zbytku takzvaně slušné nebo naší společnosti. Celé to pracuje biologicky danou lidskou potřebu dělit svět na my a oni. Tohle to oddělení, klasifikace je potom symbolizována do různých slovních nebo vizuálních nebo jiných symbolů, které už automaticky navazují animozitu a pocit toho, že oni nejsou jako my, oni jsou jiní, s nima si nerozumíme. Ta vydělená skupina je postupně dehumanizována, je označována za krysy, šváby, psy. Nejsou to lidi. Nemusíme se bát jim ubližovat, nejsou to lidi. Poté se připravuje organizace jejich vyvraždění. Do té nenávisti se zapojují státní struktury a struktury moci. Žádná genocida se neodehrála bez využití mocenského aparátu. Ten mocenský aparát to zorganizuje. Poté dojde k polarizaci. Příprava a identifikace znamená, že ty budoucí oběti jsou jednoznačně izolovány od zbytku většinové populace a jsou nějakým způsobem označeny bílou páskou, modrým šátkem na hlavě, žlutou hvězdou. Aby bylo jasný, že to nejsou lidi. A potom se rozeběhne vraždění, který se popírá. Když bychom si poslechli ty svědectví pamětníků, s hrůzou bychom zjistili, že dost často, speciálně v internetových diskuzích, se naše společnost pohybuje někde okolo té třetí úrovně. Mění se jenom obsah té konstrukce nepřítele. Nalepuje se jiná nálepka na tu konstrukci nepřítele podle toho, za jakým účelem zrovna propagandisticky tu konstrukci nepřítele využívá. Za posledních 5 let ty nejoblíbenější nálepky nepřítele byly Němci, když šlo o prezidentské volby, Romové, než vypuklo protimuslimský šílenství. Je teď aktuální konstrukcí nepřítele, kterýho se bojíme, takže kterým se vymezujeme. To jsou fáze každé genocidy, víc se dozvíte v té knize a přiložený vzdělávací knize. Protože už jsem byl dlouho a sliboval jsem multimédia a vychvaloval jsem využívání svědectví pamětníků, pustím vám teďka první úryvek z filmového svědectví. Všechny ty úryvky, které vám dneska pustím, budou 3, jsou na DVD, které je přeloženo v knize. A doufám, že to bude dobře slyšet a že vše bude fungovat, to interview v jiném programu. Zábor pohraničí, to už byla jiná historie. To už nás samozřejmě vyděsilo velice, už mobilizace vlastně. A potom, když došlo k záboru pohraničí, tak jak jsem říkala, byla skautka a my jsme byli nasazeni na pomoc uprchlíkům z pohraničí. My jsme viděli ty lidi, kteří utíkali z pohraničí s holýma rukama, s dětma v náručí, nikde nic. Ubytovávali je v sokolovnách, v tělocvičnách a my jsme jezdili po jednotlivých velkých obchodech a obchodních domech a chodili jsme žebrat pro ně, hlavně pro děti, nějaké oblečení, jídlo. Bohužel jsme se všude nesetkali s plným pochopením, dokonce
se pamatuji, že z jednoho obchodního domu jsme odjeli s třemi nočníky. No to byl samozřejmě, jsme byli mladí a byl to pro nás strašlivý šok a začali jsme si uvědomovat, jak je to vážné. A já jsem i tehdy zažila ve škole takovou nepříjemnost, je to drobnost, ale sešli jsme se ráno první den, že po Mnichovu, děvčata ubrečení všecky a já jsem nikdy nebyla brečlavý typ. A tak se na mě jedna z nich, řekla bych, bývala dobrých kamarádek, podívala a řekla, no jo, tobě to může být jedno, ty nejsi Češka. Tohle byla ukázka úplně prvního úryvku, který ilustruje historii holokaustu, to znamená genocidy všech Židů a osob za Židy označený na našem území a popisuje období tzv. Druhé republiky. Je to období, o kterém se u nás mluví málo, protože je to období poměrně ostudné. Je to období, kdy se nenávist řízená státními orgány nedá hodit na Němce. Protože Česko, pomlčka Slovensko ještě stále existovalo i po Mnichovu. A je to období, kde se dá zkoumat mnoho mechanismů nenávisti a z jejich zkoumání se můžeme poučit pro dnešek a poznat, jak ty věci fungují. Jak bylo možné, že první republika byla tak rychle zapomenuta a začaly se přijímat a vydávat takové zákony a takové vyhlášky jako za druhé republiky. Druhý úryvek už se věnuje jiné genocidě. Druhý úryvek už je o Romandě. Kuva, fajta ajuda banyeruka iyo kuvukira mu muryango w'ababyeyi bari bakijutse niko nabyita bari baragutuze uburenganzira ariko babijeho gato bahatanira kugira ngo abana babo bazige twiga mu ishuri bitugoye ababyeyi bakaduhata tukajya ku ishuri twagerayo bagahagurutsa abana b'abatutsi ku kigo nigagaho bigabana twari turi abatutsi batatu umuhungu umwe n'abakobwa babiri bati abantu bose abana b'ingenzi bose nikozanyiza hariya bari abasirikari bane umuntu witwa Gasana akomohora ibyuma ariko yaturizagaho ubwo bazaga bati mwe muravuga iki niba abo mwishingikizagaho bose bapfuye veterineri karisa bamaze kumwica semutaga amaze gupfa yari umukindi urenze uwo yari penseri isese gafunga amaze gupfa ibyo muri kubana amadona za kubereka badushyira ahantu uko twatoreka bose dushyira ahantu ubundi baravuga bati bariya bantu wowe zana imbunda zo babita ndavuga mugende mugishake mubijyane fata uwo mwana nabwiraga babukura yari afite imyaka umunani bimeza gute nagenda noneho ngeze imbere barambita zankera hamwe hari undi mugabo wo mu rugo witwa Sebuntu hari umusaza wanjye mu muryango noneho nsanga ahantu bamugaritse gutya inyuma yo mu rugo baramubaga bashyira ahantu baravuga bati uyu nguyu namara kuva mu mwuka nawe turakwica ntabwo nzi uko njye nibuka nahavuye ntabwo mbizi icyakora njye nibuka naravuye ahantu nk'aho haba n'ibirometero bitatu nongeragira ahantu mu ishyamba ifashe wa mwana uko nabacitse simbizi nari ntegereje ko bamara kubaga uwo musaza nanjye bakambaga nicuma ndagenda ngeze imbere nsanga abandi nabo bahunze ariko mbona nibuka mbona inzu amazu ari gushya mu rugo iwacu niho bahereye bari gutwika
nzenele barayiteka akurikiza heza ntoya noneho turagenda hari nk'abaga mu rugo mu kiraro nayo mbona nta ntandukanye nayo iri kwiruka ubwo turagenda tugenze ahantu muri kirerema mu ishyamba tuzamuka haruguru turagera ngiye kubona mbona tugiye kugera ahantu kuri komere ya mutura mbona umudamu yari yayigishije mukuru wanjye umudamu roza ari umugore wa kalisa wa veterineri none akinkubita amaso ararije arinze ntabwo nari nambaye nyanibuka ko ntari nambaye ibyo yari atakaye afata umwenda w'igitenge yari afite maze gushyiraho gutya na byose nyanibuka ukuntu nabibonye nuko arambaza ngo bose bapfuye ntabwo mbizi. Kdo z vás jste někdy poslouchali nějaké svědectví přeživších jiných genocid, tak možná už tenhle ten okamžik si uvědomujete, že ty reálie jsou úplně jiné. Názvy těch míst jsou velice exotické. Iyo kuvukira mu muryango w'ababyeyi bari bajijutse niko nabyita bari barakubije uburenganzira ariko babizeho gato že ty reálie jsou úplně jiné, názvy míst jsou velice exotické. Civilizace kolem pamětníků, celá kultura, geografie, podnebí, klima jsou úplně jiné, ale ten lidský prožitek genocidy, včetně poměrně malých detailů, zůstává pořád stejný. A on zůstává pořád stejný, protože ten mechanismus zůstává pořád stejný. Genocida v Africe používala úplně stejné propagandistické triky a prošla úplně stejnými fázemi jako genocida Arménů nebo genocida Židů a osob za Židy označení. Ale ty paralely vidíte, až když se díváte na být svědectví pamětníků, přemýšlíte o nich. Třetí úryvek, který bych vám chtěl pustit, je o Holodomoru. A je o potřebě pamětníků přemýšlet o tom, co se to vlastně stalo a proč se to vlastně stalo. Ukazuje to také, jak moc ovlivňuje vzpomínky pamětníků čas, který uplynul mezi těma hrůzama, které prožili, a okamžikem, kdy jsou jejich vzpomínky zachycovány. V případě Rwandy ty pamětníci často byli mladší než já. A ta genocida se odehrála opravdu nedávno. V případě přeživších holokaustů jsou to postarší lidé, kteří si vzpomínají na něco, co se stalo na začátku jejich života. V případě vzpomínek na genocidu Arménů se pracuje s nahrávkami, které byly natočeny s velice postaršími lidmi v 70. a 80. letech. Ten tok času u těch, kteří neopakovali svůj příběh příliš často a nevycizelovali si ho do nějaké ucelenější podoby, ten tok času nikdy neotupil tu hrůzu a ty emoce, které znovu prožívají, když o té minulosti vypráví. Stejně tak se potýkají, anebo zcela vědomně nepotýkají s otázkou, jak to celé bylo možné, a i proto jsou tak svědectví pamětníků, včetně těch, která jsou v publikaci Holokaust a jiné genocidy, zajímavým zdrojem informací i pro psychology a podobné profese. Takže teď vám pustím třetí úryvek, který je o Holodomoru. Můžu vás poprosit? Ivan Denisovič, kdo to byl při vládě? Wow. Nechal byste to prosím zmenšený, tady nechci vidět titulky. Když tu podložte, ať to je nahoru. Děkuji. Díky za pozornění. Dobrý. Dobře, znači, děkujem. Іван Денисович, хто тоді був при владі в Радянському Союзі? Хто був при владі в
Радянському Союзі. Це для мене сьогодні складне питання, бо що я ж тоді знав? Я ж справді обмежувався початковою школою. Початкову школу я закінчив у 38-му році, початкову школу. То я, звичайно, до влади ніякого відношення далеко не мав. Батьки тим більше. Батьки в ці питання ніколи не вникали, вони не знали. А вже коли в Чукові вчився, в 5-му, 6-му, 7-му класах, ну дещо так, видно, я теж тоді орієнтувався. Але ну, назвати, я знаю, що тоді нас у підручниках були Постишев, був Косіор, був Петровський. Це, так би мовити, діячі радянської влади на Україні. Але сказати саме, в які роки хто був, на той час не скажу. А вам такі прізвища тоді щось говорили, як Ленін чи Сталін? Ну, звичайно, говорили, а Яшин. А що про них говорили тоді в вашому селі? В нашому селі? В нашому селі, як, мабуть, і всюди, вважалося, що вони керівники держави, що вони вожді, що Ленін той, хто заснував нашу радянську державу. Ну, як інакше? Ми все це сприймали так, як тоді воно і було у підручниках, як тоді нас вчили в школі. В тому ж таки 33-му році у місті Вінниці, там де ви нас знаходились, міські жителі, що говорили про те, що відбувається на селі? Як вони ставилися? Ну, як ставилися? Ставилися так, що це ж страхіття було, кожен боявся і писнути. Ніхто ж не, це, якщо хтось би заїкнувся, що це голодовка йде, то його зразу хапало в КГБ і в катушку, і розстрілювали. Ви нікому не говорили про те, що у вашому селі таке робиться? Ні, я не говорив, де я міг говорити. Своя шкура була дорожча. Іван Денисович, хто тоді був при владі в Радянському Союзі? Takže takhle vzpomínali pamětníci na Holodomor a takhle přemýšleli o tom, kdo asi organizoval či neorganizoval. Je zajímavé, že v popisech událostí na ukrajinských vesnicích předcházejících úryvcích svědectví těch stejných lidí, oni poměrně detailně popisují, kdo to organizoval, kdo ze sousedů. Protože ta genocída, jakákoliv, je velice často sice řízena mocenskými orgány, ale nakonec jí dělají lidi, kteří ty oběti znali. Sousedi. Kdo ví, kdo jste? Soused. Úředník z velkého města to neví. Kdo ví, že máte schovanou nějakou pšenici ve stodole? Soused. Tady jsem vám chtěl jenom ukázat hlavní webovou stránku, na které můžete najít další informace o archivu těch filmových svědectví USC Shaw Foundation, archivu, odkud pocházejí více než 20 svědectví, které jsou přiloženy ke knize. Můžete tam najít i malé digitální výstavy a krátké filmy použitelné ve škole k narušování mnohých stereotypů, které se pojí s některými z genocid, ať už holokaustem či jinými. Je tam sestřih různých písniček, je tam malá digitální výstava o uprchlících ve vracích do Německa, ale v roce 46 až 47, včetně vzpomínek těchto uprchlíků a lidí, kteří jim tehdy pomáhali ilegálně překračovat československou hranici, aby se dostali do Německa. Je tam soubor multimediálních procházek iVox, které propojují svědectví pamětníka s konkrétní lokalitou, na které se to, na co pamětník vzpomíná, odehrálo. A najdete tam také link na e-learningovou platformu iWitness, která umožňuje práci s interview v e-learningovém prostoru. Najdete tam tři aktivity v češtině, jedna se jmenuje Svědkové genocidy, jedna se věnuje analýze historických fotografií s Osvětimi, opět
se využitím svědectví lidí, kteří někde na těch fotografiích jsou, protože přijeli tímto vlakem z města Berehovo, které bývalo v Československu. A je tam také aktivita, která sleduje kontinuitu konstrukce nepřítele, kontinuitu protižidovské propagandy v komunistickém Československu. Ta e-learningová platforma iWitness je zajímavá tím, že umožňuje studentům, a tím tedy pedagogům, práci s více než 2000 interview v reálném čase v nativním digitálním prostředí, včetně střihu. To znamená, že studenti si mohou vyrábět vlastní filmy z těch svědectví, přidávat k nim svoje vlastní filmy a tím ještě lépe poznávat sami sebe jako budoucí historii, své vlastní životy jako součást historie budoucnosti. Proč vůbec tu e-learningovou platformu iWitness zmiňuju? Protože většina svědectví, z nichž v publikaci Holokaust a jiné genocidy jsou jenom úryvky, většinu těch svědectví v jejich kompletní podobě, to znamená od začátku až do konce jako celoživotní narrativy, najdete právě v e-learningové platformě iWitness. Na závěr vám pustím poslední sestřih ze svědectví, který se týká genocidy Arménů. Je to sestřih ze svědectví, které byly pořízeny arménským filmovým dokumentaristou Hagopianem na přelomu 70. a 80. let. Ta interview, ze kterých je sestřihán tenhle úryvek, a ke knize jsou přiloženy tři, byly všechny pořízeny v angličtině. My mother, after hearing the proclamations of the town crier, went to the Feymrutir to hire a donkey for transportation. And the Turkish muleteer looked at her and said, "You foolish woman, what do you think, where do you think you are going? You think this is a joyride or a holiday? You are going to certain death with all these children, four children, hanging on to your skirts. How can you go? You go home. And if soldiers come to deport you, tell them your husband is serving in the Turkish army and you can't be serving. You can't go anywhere." So I feel that my family, members of my family, owe their life to the kindness of this Turkish military. At that time, I was hiding. I was hidden in the attic, and my cousin is working in a military hospital. His head officer told him to wait, go in the washroom and stay there until he comes, because they were going to arrest the remaining Armenians and be taken away. So he took him home. He had occupied one of the Armenian homes, and there he explained to him that tomorrow or within a couple of days, all the rest of the children and young folks and women to be deported from Med. So he tells him, "I have a younger cousin, go and bring him here." Immediately he comes with the Turkish military uniform of his brother's student uniform, and he dressed me and he told me that my name will be Rifat, that I was his brother, that the government allowed him to take from Erzurum and Erzinger refugees that just arrived in Mazret. But then, for 50 years, from 1915 to 1975, I always was every night having nightmares. The Turkish gendarmes, the Turkish soldiers chasing us, hitting the old people, anybody that was lagging in a death march, they were hitting them with their butts, their rifles, and leaving them to die. And they took our clothing. They took our jewelry. They robbed us. They killed us. They raped the women. All these things they were doing, and I was having bad dreams all the way up to 1975. And I, sometimes even now, I get those nightmares too.
when he gave them as often. In those days it was every night, but now it's every 3 months or so. Again, in some way, when we get to talking about the murders and the deportations of the Armenians, I still have some nightmares to this day yet. You know, all the Jewish people that were massacred, at least the Germans accepted and not only repatriated, but they acknowledged and they asked for forgiveness. Until today, the Turks haven't acknowledged, and they deny completely that there was such a thing as a genocide. And that, as a Christian, it hurts me. I have no malice. In fact, I even helped a few Turkish women here that in my profession fill their prescriptions. I have no malice, but at least it's a moral obligation to admit a guilt. Myslím, že k tomu téměř není co dodat. Myslím, že opět byly viditelné paralely s jinými událostmi, přetrvávající trauma, vzpomínky, které vás pronásledují, snaha o vyrovnání se s minulostí. A zároveň se na začátku tohoto sestřihu objevuje fenomén zachránců, který bývá často používán k lehkému popírání genocidy. Protože ve většině vzpomínek přeživších se objevuje moment, kdy někdo místní pomůže. Při nesprávném pochopení orální historie jako média se mohou příběhy zachránců používat k předstírání toho, že vlastně a místní populace těm obětem pomáhala a snažila se pomáhat. A nikdo se nezamýšlí nad tím, že svědectví té většiny, které nikdo nepomohl, nejsou nikde natočený, protože ty lidi nepřežil. A my máme k dispozici svědectví pouze těch, kdo přežili, a většina těch, kdo přežili, přežili, protože jim někdy někdo pomohl. A podobných fenoménů se vzdělávacím využíváním svědectví pamětníků pojí více, ale na to nemáme čas. Ty informace můžete najít na DVDčku, které je přiloženo ke knize, nebo na českém portálu USC Foundation. Ti z vás, kdo mluví anglicky, se můžete podívat na ten hlavní portál, což je ta stejná adresa bez toho Czech. Můžete se podívat na e-learningovou platformu Eyewitness, protože na ní najdete plná interview všech těch pamětníků, jejichž úryvky svědectví jsou součástí knihy. Můžete se taky podívat na facebookovou skupinu svědectví pamětníků ve výuce pro 21. století, kde členové PANTu a Sdružení občankáři CZ jsou velice aktivními členy. A nebo mě můžete poslat e-mail a říct mi, ať příště si lépe všímám toho, že nejsou zezadu vidět titulky. S tím bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Já tady samozřejmě budu až do konce, ale teď na mě navážou další, pustím vám kousek z filmu, který je též součástí publikace, protože na tom DVDčku, kromě úryvků svědectví pamětníků, kromě zpracovaných hodin a didaktických materiálů, jsou i filmy, které vyrobil pan. Takže teď vám bude puštěn kousek filmu, který tematicky naváže na ten poslední úryvek. A já tady zůstávám, kde jste měli nějaký konkrétní dotazy, zůstávám tady dál. Dobrý večer, jen stručně k tomu filmu a k těm dalším filmům, které jsou také součástí DVD. Film, jehož část vám pustíme, se jmenuje Arménská genocida. A na tom DVD jsou ještě další dva filmy, jeden se věnuje romskému holokaustu, nebo přesněji genocidě Romů za druhé světové války a holokaustu Židů za druhé světové války. Všechny tři filmy mají mezi 10 a 15 minutami, aby se daly dobře využít ve vyučovací hodině. A k těm filmům na portále Moderní dějiny CZ, o kterém už tady předseda PANTu Petr Pánek hovořil,
jsou k těm filmům také přepisy a metodické materiály, pracovní listy a tak dále. Tak. Protože jsou tady někteří hosté, kteří neovládají až tak dobře češtinu, tak jsme tentokrát se rozhodli, že ten kousek pustíme i s anglickými titulky, které jsme do toho filmu přidávali, protože o ten film projevila zájem i Arménská republika, respektive portál, který vznikl letos ke stému, nebo loni ke stému výročí arménské genocidy. A také bych chtěla zdůraznit, že na všech třech filmech, které na tom DVD jsou, tak spolupracovali studenti oboru audiovizuální tvorba Slezské univerzity, což možná nezní tak zajímavě, ale pro nás to podstatné bylo, protože vzhledem k tomu, že primárně jsou ty filmy určené do škol, byť věřím, že mohou oslovit i veřejnost, tak nám připadalo zajímavé, že dramaturgicky a scénaristicky budou na těch filmech i obrazově pracovat lidé, kteří jsou vlastně jenom o něco málo starší než středoškoláci. Poslední věta. Protože film neuvidíte až do konce, do titulku, tak případně se na něj samozřejmě do konce, do titulku můžete podívat, pokud si zakoupíte tu knihu, ve které je to DVD. Tak bych chtěla poděkovat ještě jednou Gevorgu Avetisyanovi, který přispěl i na tento film a sponzoroval pro naše studenty cestu do Arménie, kde také natáčeli s jedním z pamětníků. Arménská genocida, to je tragédie, katastrofa, která se opakovala v druhém světovém válce, prakticky i ten Hitler, kdy dělal genocid Židovi, připomínal arménskou genocidu při nikdo vás nebude o tom osudit, když my budeme vyhrát. Kdo dneska pamatuje arménský genocid? Tureckou kulturu zdrželi Arménci, ale Turky z toho trošku nebyli vrátit. A viděli, Arménci žili bohatě, Arménci byli bohatě. Celý polovina východní Turecku víc byli Arménci, křesťané. A za to ani trpěli ze vším. Soudní záležitost a daně, co platili. Arménci musí daleko víc platit. Arménec neměl právo se zjezt na koně. Jo, to je galu, to je nevíc, musí na osle. On je podnikal do Turecku. Postal na Polise, dneska je Istanbul. On tam měl dost vyhlášený továrnu a vyrábil dost vyhlášený východní zakusek, jak říká Lochum, Rachel Lochum. No Turky taky, jenom jim ho zavraždili za to, že on byl Arménec. První obrovský genocid byl dělal sultán Hamid. 300 000 Arménců on tedy zavraždil. Here we have photo. V muzeu arménské genocidy máme k tomuto masakru fotografii. Je z roku 1895 z východní Anatolie, což byla část západní Arménie. Potom přišel nový strán Turecko, který je jmenoval Mladá Turky. Oni sultán Hamidu vyhodili při nové demokracie. Arménci byli hodně nadějní, že ten nový strán, ten mladý Turky, budou víc demokratický, bude i právě víc ochráněná, budou tam s nimi chovat daleko normálně, jako civilizované. No, ty byly daleko ještě horší. A v roce 1909 organizovali mladí Turkové masakry v Kilikii. Bylo tam zavražděno 30 000 Arménů.
Turkové začali už rok před genocidou plánovat likvidaci některých Arménů žijících v Turecku. A skutečně je likvidovali. Můj prastrýc byl ředitelem pošt celé sivaské provincie, kde žilo hodně lidí arménského a řeckého původu. V roce 1914, když Turci genocidu plánovali, posílali hejtmanů do různých okresů tajné dopisy, ve kterých podrobně popisovali, od kdy a jak bude vyvražďování Arménů probíhat. Plánoval totálně zničit arménský lid své historické zemi. To byl v té době turecký způsob zabíjení. Karcinov, kam význam gatrum, kam kapne chapmen ambousem panam. Celý chlapský čas народу взяли як на війну, тоді призорно почав валка між Турецькою і Русською. Ставебні праці оділили, а в тим касарнах, що вони там спали, запалили, стрілили. Мобілізовані а забиті були тисячі арменських мужів. Zavraždit elitu arménskou. Proto poprvé sbírali z domovu nejvyhlášení Arménců, spisovateli, politiky, doktory, právníky, sbírali o těch zavraždili. Dědeček byl v sivaské oblasti velmi vážený člověk. Jednou k němu přišli turečtí vojáci a i se synem. Mým táto ho odvlekli na zahradu. Tam oba postavili ke stromu a velitel rozkázal, aby je vojáci zastřelili. Mezi tím majím kam na cimem u hramajma pana Avnitrem od kradě spadně. Des symbolele čem kradu. Vojáci ale rozkaz oddal do provést. Důstojník byl z toho naprosto konsternovaný. Nechával, jak si mohou dovolit ten posunout do Ruska. Zeptal se jí, jestli chtějí, aby je taky zastřelil. On měl přesto podnikli rozkaz splnit. Tak uznávaný člověk Dědeček byl. Mě ustát to pustili domů. Tam děle Babiš se řekl, že dnes měli jenom štěstí, že zítra přijdou určitě další vojáci a ti už je zastřelili. Šel se opláchnul a požádal Babičku, aby nechal samotného. Když se po nějaké době vrátila, zjistila, že je čistě umytý a spí. Když ho později chtěla vzbudit, zjistila, že nedýchá. Raději sám sebe zabil, než aby ho zavraždili. Myslím si, že jednak přednáškou Martina nebo povídáním Martina Šmuka, za kterou mu moc děkuji, tak jste mohli trochu nahlédnout do té problematiky jako takové, ale i do té knížky. Ta knížka, tak jak je koncipovaná, tak jejím cílem a její snahou není přinést nějaké vyčerpávající informace o každé konkrétní genocidě. Tato knížka je spíš takovým průvodcem, takovou příručkou k tomu, aby
čtenář se mohl zorientovat ve fázích genocidy, ve společných prvcích, nebo to, v čem v různých druzích byla rozdílná, odlišná. Já bych v této chvíli chtěl, ještě teda než poděkuji, tak říct, že to, co říkal už Martin, základ této knížky je z holandského originálu Amsterdamské univerzity, kterou pro nás přeložila Petruška Šustrová. Je tam několik autorů a editorsky se na tom podílela Monika Vysáková a Martin Čmok. A nyní, žádná takováto knížka, žádná takováto aktivita vlastně by nevznikla a nemohla se zrodit bez pomoci lidí, kteří jsou ochotni nemyslet pouze na, řekněme, své problémy, svůj biznis, své zájmy, ale jsou to lidé, kteří jsou ochotni nejenom přiložit ruku k dílu, ale mnohdy i peníze k tomu, aby se témata, které se dostat mají mezi lidi, aby se dostali. Já tedy musím říct, že za dobu, co existuje a funguje PANT, se nám nepodařilo s mnoha takovými lidmi se setkat, ale naštěstí existují výjimky. Musím tedy říct, že opravdu před těmito lidmi smekám a jednoho z takovýchto lidí tady máme. Je to člověk, který nejenom se podílel partnersky a pomohl natočit tady tento film, ale také vlastně zafinancoval vznik této knihy. Jejíž výtěžek bude potom, nebo výtěžek z toho prodeje bude potom věnován dalším aktivitám občanského sdružení PANT, které se budou týkat, nebo které se týkají jednak tohoto tématu, ale témat dalších. A tímto člověkem je pan Gevorg Avetisian. My máme tu čest ho tady přivítat, jestli bych mohl požádat. Pan Gevorg není jenom tak nějaký sponzor. Je to jednak potomek rodiny, kterou postihla arménská genocida. Je to člověk, který v České republice, respektive dřív v Československu, žije již několik let. A pokud máte rádi sladké, tak před vámi stojí zakladatel a majitel fabriky, která se jmenuje Marlenka. Jejíž medové dobrutky určitě znáte. A podle toho, jak reagujete, tak reagujete stejně jako drtivá většina lidí. A po skončení můžete ochutnat vzadu marlenkovské kuličky, které vám Gevorg dovez na ochutnání. Gevorg si pozval další své hosty, a protože vlastně teď tato chvíle a řekněme to uvedení do života této knihy je jeho velká zásluha, tak teď bych určitě mu hrozně rád předal pár minut slávy. Jsem rád, co svoji práce, svým myšlenkami může něco pomoct svůj národu, který trpěl takový tragédiu. Všechno síle i zisk, nebo co já pořád na tom myslím, jak civilizovaným stylem, civilizovaným cestou celou světu dát vidět o toho genocidu, který to prostě nikdo neuznává, no málo země uznávali, bohužel. Jo. A jak tam ty filmy říkali, už Židů aspoň Němci uznali, oni aspoň morálně jako mám klid, ale Arménci ještě pořád nespí klidu, protože
To je strašný věc, který generace lidi to pamatují. A já jako potomek takové oběti, jak v tom filmu byl, ano, můj dědu ani svojím vlastním falčíkem jako oběsili, jenom za to, že byl Arméz nebo ne, za to, že byl křesťan. Tak já to nemůžu zapomenout, to pamatují ty moje děti. Proto my budeme ještě dál bojovat a přesvědčit ten celý svět, co za strašný věc byla. A doufám, lidi to pochopí a budu to uznávat. To pro nás Arménců důležité, že národy uznali. Já můžu ještě říct, mi to podsud zamrzí, co do podsud České republika neuznal. To já doufám časem to bude, že myslím, tady chyběl ten propagace. Když lidi vidějí filmy, dokumenty, budou víc přesvědčen. A to je svatý pravda, to není žádný lež, není nějaký demagogie. To je všechno, co můžu říct. Já ještě rád dal slovo našemu velvyslanci Armenii, pana Tigrana Zajdaňana. Děkuji. Česky není dobrý, ale budu se snažit mluvit česky. A svatý otče, dámy a pánové, dnes knihovně Václava Havla knihu Holokaust a jiný genocidy. Je to již po třetí. I na tomto místě hovorím o genocidách. Proto bych chtěl poděkovat vedení knihovny za poskytnutý prostor a takže za projevení úcty k obětem těchto zločinů proti lidskosti na celém světě. Také bych chtěl poděkovat občanskému sdružení PANT, portálu pro moderní dějiny CZ, novinářce a editorce Monike Horsákové, historikovi a dokumentalistovi Martinovi Šmokovi, předsedovi české větve amerického USC Shoah Foundation za jejich občanský postoj a úsilí seznamovat českou veřejnost s pravdou o genocidách a za vydání této knihy. Je velmi důležité, že tento projekt bude sloužit jako materiál pro příručky učitelů. Kniha původně vyšla v roce 2012 v Holandsku a toto české vydání je obohaceno o materiály, které se nachází v České republice. Přiznání a odsužení genocidy je zárukou ochrany před těmito zločiny v budoucnosti. Ignorace a politická prospěšnost sebou nesou nechtěné důsledky. Ignorace arménské genocidy přinesla holokaust a mnoho dalších genocid. Islámský stát a jiné extremistické skupiny podporované některými zeměmi se dopouštějí nových genocid. Lidský život bohužel ztrácí svoji hodnotu. Jedním z důvodů je opomínání lidských práv, historických faktů, jejich analýz a univerzální odsouzení zločinů. Pořádání akcí, jako je tato, je klasický příklad ochrany lidských práv. Chtěl bych zdůraznit, že tato akce není zaměřena proti žádné zemi, včetně Turecka, ale je pořádána
vzájmu historické spravedlnosti, uznání a odsouzení genocidy. V současné době potřebujeme pro vzdělávací účely víc takových knih a prezentací. Arménský genocida je jednou z největších katastrof 20. století. Jediná půl milion Arménů byl chladnokrovně deportováno a vyhlazeno jenom kvůli arménskému původu a křesťanské víry. Takzvaní mladoturci se dopustili genocidy na Arménech už v roce 1911 na tajném jednání v Tesaloniki, kde se rozhodli vyhladit křesťanské obyvatelstvo Osmanské říše, protože ho vnímali jako prikázku při realizaci svého plánu panturkismu. Všechna prohlášení současných tureckých autorit o tom, že toto nebylo předem plánované a že Arménie a Turci se stali obětmi deportací během první světové války, jsou naprosto nepodložené. Začtení a zmasakrovaný 600 arménských intelektuálů, členů osmanského parlamentu, stejně taky veřejně činných osobností, které proběhlo 24. dubna 1915, spustilo zločin, který byl původně naplánován z nejvyšších státních pozic Osmanské říše a je v historii lidstva znám jako první genocida 20. století. Papež František tak tento zločin pojmenoval při mši ve Vatikánu, kterou sloužil 12. dubna 2015. Tento zločin připravil Arménům o jejich historický vlast. A pro následování Arménů a masakry na nich spáchané byly vždy v centru pozornosti arménských i zahraničních sledovacích prostředků. Chtěl bych v této souvislosti zmínit knihu českého cestovatele a spisovatele Karla Hansi Pruzy východu, ve které velice detailně popsal zvěrstva páchána osmanskými Turky na Arménech. Arménskou genocidu již uznalo 25 zemí světa, Rada Evropy, Evropský parlament, několik výborů OSN a Rada místních samospráv. Musím zde taky poznamenat, že jsme vděční českému prezidentovi Milošovi Zemanovi, který veřejně označil arménské genocidu za genocidu už v roce 2014, a také výboru pro zahraniční záležitosti poslanské sněmovny parlamentu České republiky za jeho usnesení, že ze 14. dubna 2015. Verím, že jednoho dne odsudne tento zločin i český parlament. Jsem také přesvědčen, že turečtí představitelé spolu s tureckým lidem bude čelit vlastní historii tak, jako Němci. Protože mnoho zástupců turecké občanské společnosti to již dělá. Například autor článku knihy věnovaná arménské genocidy Ugur Umit Ungur. To je to Turok z Nizozemsko. Tak jak jsem byl chtěl bych poděkovat pana Georga Vetisiana, známého podnikatele arménského původu, žijícího v České republice. Pan Avetisian je také jeden z přispěvatelů do projektu Holokaust a jiné genocidy. Já sám jsem potomek preživších genocidů, kteří přišli z oblasti Sivas v dnešním Turecku, nebyli ze Sebastie, což je historické arménské jméno tohoto regionu. Vážení přátelé,
Předtím, než skončím, chtěl bych vyzvat všechny, aby měli odvahu říci ne genocidom, ne zločinom proti lidskosti, kvůli budoucím generacím, aby nikdy nebyli vyhlazeni jenom proto, že jsou původem Armeni, Turci, Židi, Češi nebo Jezidové. Říkám ne genocide, ne rasismu a xenofobie, a ne jejich bezohlednému popírání. Děkuji za pozornost. Velice děkuji za tyto slova a doufám a pevně věřím, že nejenom tato knížka, ale i tato knížka přispěje k tomu, aby slova pana velvyslance byla naplněna. Teď máme trochu času, pokud chcete, na debatu, na to, jestli máte nějaké dotazy, ať už na Martina, Šmoka, na nás, nebo na to, jak se vyrábí kuličky madlenské. Tak. Well, I didn't understand anything because I don't speak Czech. But am I allowed to speak in English? Do people understand English? Is it possible? Okay, but it can be quite long. So, but if the majority speaks English, then maybe it will be much easier. Zvedněte prosím ruku, kdo nerozumí anglicky. I'd like to introduce myself. My name is Taylan Tokmak. I am counselor at the Turkish Embassy, and it's not an easy, time for me to be here because of the context here, which is Holocaust plus the other genocides, and I didn't understand most of the things, but I have watched the film. And probably people will be stressed, but it's okay, it's no problem. I would like to deliver actually a positive message. Nejdřív bych se rád představil, jsem konzulárním úředníkem turecké ambasády. Přestože jsem mnoha věcem nerozuměl, poslouchal jsem ty filmy, dovedu si představit, že mnoho lidí může být z toho, že mluvím stresováno, ale ve skutečnosti bych rád předal pozitivní poselství. Well, I mean, positive, I think it's positive, but people may disagree because we are all free to disagree in many, many things. And, well, I watched the movie, the films regarding the 1915 events, which I would like to, describe them that way. And what is missing still is the motive in this so-called genocide. I mean, why in 1915 all of a sudden the Armenians are decided to be relocated? Well, I do not ignore the fact that there was a decision taken by the then Ottoman Empire government to relocate the Armenian population to Syria, which is then a province of the Ottoman Empire. This is not a deportation, this is a relocation, first of all. It is within the country of the Ottoman Empire. Okay. And what is the reason? Já to přeložím, je to myslím velice poučný. Myslím, že je to poučný a myslím, že stojí za to si to vyslechnout. Je to poučný. Vzdělávací zážitek. Pan Honzo navazoval na to, že doufá, že jeho poselství bude pozitivní, že někteří lidé nemusí za takové považovat a pokračoval s myšlenkou, že ve většině těch filmů není nějak vysvětlen důvod nebo motiv,
proč v roce 1915 dochází k relokaci, nikoli k deportaci, ale k relokaci arménského obyvatelstva, protože Sýrie v té době byla provincií Osmanské říše a tudíž šlo o relokaci v rámci jednoho státního území. I would like to give a name to young friends. I think there are many university students, maybe they are also interested in these topics. Gabriel Noradukyan. Who is he? Please, you can research. He is the Ottoman Empire's Minister of Foreign Affairs in 1913. So in 1913, Ottoman Empire has the chief of diplomacy, my boss, older boss, as an Armenian, Ottoman Armenian. And in 1915, all of a sudden, people are decided to be taken away from their lands. And I don't deny that many have been killed. We are sorry for that. Many things have been happened. Yes, but what is the motive? Could it be the during the war times that the Armenians have decided to, you know, side with the Russian Empire and started massacring the Turkish population, and that was a decision to be taken? Unfortunately, in the wartime, these things happen, and I also find it quite a bold move to talk about this by the Armenians in the land of Czech Republic, because Czech Republic knows the meaning of treasure during the war times. Just look at the Beneš decrees yourself. And 4 weeks ago, your Minister of Interior, Milan Chovanec, also said that these are irreversible. So, ta základní myšlenka je zkoumání motivu k té relokaci arménského obyvatelstva. Já jsem zapomněl to jméno, ale ještě v roce 1913 měla Osmanská říše arménského ministra zahraničí, že šéfa veškeré diplomacie. Proč najednou v roce 1915 dochází k relokaci lidí, k jejich vyhánění z měst a míst, kde žili? Pan Konzel nepopírá, že mnozí byli zavražděni a zabiti a umřeli a bylo to zlé a špatné, ale pořád se ptá po tom prvotním důvodu, proč tomu docházelo. Nemělo to snad něco dočinění s průběhem první světové války, s ruskou imperiální politikou, s používáním Arménů pro ruské vojenské cíle v rámci první světové války? Nešlo o daleko větší politiku. A potom pan konzul přešel k diskuzi o tom, že je zvláštní, že se o arménské genocidě bavíme v České republice, která má sama problémy se svými vlastními činy v minulosti, jako jsou například Benešovy dekrety, které ještě nedávno pan ministr Chovanec prohlásil za trvalé a věčné. Of course there will be objections to what I say, but and again I would like to repeat that there is an immense amount of pain caused in both sides, in the Turkish people and also in the Armenian people. I do not deny that, but I have to disagree that this does not convince me the intent was a genocide itself. And I am free to disagree with that. Thanks to the two European Court of Human Rights decisions taken in 2013, in the case Perinçek versus Switzerland, and lately by the Grand Chamber, 15th of October 2015, both times, which was the final decision, that we can disagree and we can call that this Armenian genocide claim is an international lie. This was the case. And I can read specifically the quotation, but the court said that there is no consensus. Genocide is a really precisely described crime, and they are not convinced Switzerland can incriminate Doğu Perinçek in that matter. Anyway. Chápu, že mnozí lidé nebudou souhlasit s mým názorem, říká pan konzul. Události v době první světové války způsobily mnoho bolesti, jak na arménské, tak na turecké straně, a ta bolest stále trvá.
ale já stále nesouhlasím s tím, že úmyslem tehdejší vlády byla primárně genocida, a s tímto mým názorem souhlasí i mnohé mezinárodní instituce. Jejíž přesný detaily jsem zapomněl, ale jde o to, že několik mezinárodních institucí opravdu odhlasovalo, že podle právní dnešní definice genocidy, genocida Arménů, genocida pro tyto instituce genocidou nebyla. Finally, I would like to say just two things. One is, in 1995, when I was a young university student, like many of you, studying international relations, the 1915 events, of course, it was all, also in the international articles, there was a debate. And there were the claims of genocide, and the other side claim is, this is unfortunately a forced relocation, not a deportation like happened in Czechoslovakia, for example, but relocation, doesn't matter. But how many people were affected? It was said 600,000, 800,000, and one extreme number was 1 million. And the most extreme in 1995, 20 years ago, was 1.2 million. And if you relate to English archives, they said it couldn't be, because the total Armenian population was estimated 1 million, so they were thinking it was 800,000. Now this figure has been increased to 1.5 million. But last week I read an article from Madrid claiming that now it has been increased to 1.8 million. And it can increase to 2 million as well. This, I think we have to approach, this is important, we have to approach if these people are our deaths, Armenians and Turkish, these were our people. We were all same citizens. We have to take responsibility. One life matters. We cannot inflate the numbers like that. And I mean, it was too long, you know. We all have to say still. Just cut it, please. Mr. Master spoke 15 minutes, yes, and I think I have the right. You are a guest. He is the host. But you are given the chance to ask the question. You are not given the floor. Yeah. It's just a matter of the question. Where is your question? Ten argument pokračuje tím, že když pan konzul byl studentem v 90. letech, ta čísla obětí byla daleko nižší a teď neustále rostou, a že pokud je myšleno vážně zamýšlení se nad oběťmi všech tehdejších občanů Osmanské říše, protože Turci a Arméni byli občany jedné říše, neměly by se ta čísla tak nafukovat. Na chvíli. Do you have a question? I have to one offer. I would like to repeat what I had said to His Excellency Edward Nalbandian, Armenian Foreign Minister, 1 year ago in Stockholm, while I was working in Stockholm. Now that the European Court of Human Rights have decided, Turkey is ready to get together around the table and hold a joint commission and talk about this genocide. And Turkey is ready. It is ready. It's an offer. It's a, yes, the question is that when it can happen, when can we debate that Turkey is ready to accept the decision of a joint commission? But we can take this as a, you know, we offer this. Can Armenia take this risk and open their... Sir, may I ask a question? May I ask a question, please, sir? Very polite question. Sure. Do you have any authority to speak from that? Yes, that I am the counselor. Do you have any authority? You are representing the Turkey here. Yes, okay. But the reply is that we have sent a letter, official letter. So to this is not the quote. This is so not the right place. This is not the right place. Yes, this is to this is not a place to change the opinion of the license. Yeah, you are changing the I'm sorry, sir. May I just small addition. I think we have to 60 seconds, please. As an Armenian, I think we should thank you for standing up and saying your opinion. I think it's very educational to listen to other opinions. Thank you for translating also. But this is not a platform for politics. Yeah.
We are launching a book here. Even you don't deny that the things that the witnesses speak about happened. You want to discuss the original moving point, which is politics. We are talking about human rights. Labeling a country as a genocide, nobody has the right to do that. Unless the country there is an international court decision. And there is no decision, and you know it very well. No. Go to European Court of... I can give you the copy. There is the European Court of Human Rights. And the gentleman said, this is not the place for political discussions. Gentleman said correctly. This you are manipulating Armenia's fact. Only political agenda is this. So what do you want me to say? Sir, you are manipulating. No, you don't have, you have to sorry having such opinion. So you don't have to make the mess here, okay? Excuse me, who are you? Are you from the Armenian school? I think it's fine and we can work. Absolutely. Short. You are right. I think it was important. You want to know who I am? The entire family wants. We should return back to the book. It was time for discussion. Thank you. Thank you. The last question. Je tady poslední reakce z publika a pak uzavřeme. Ne. Já teda jsem netušil, že takzvaná diskuze se zhrne desítky minut turecké státní propagandy. Ale když už pan konzul tady hovořil, tak bych chtěl poprosit tady pana Šmoka, aby přeložil moji otázku. Ano, je asi pravděpodobné, že část, minimálně část Armenů sympatizovala třeba s Ruskem a byla mu ochotná být nápomocná. O tom je možné diskutovat. Já si zeptat pana konzula, když to nebyla ta genocida. Proč teda proto, že část Arménů, pravděpodobně dospělých a pravděpodobně mužů, když někteří přešli na ruskou stranu, bylo do toho vyvraždit x desítek tisíc žen, dětí a kojenců, jestli by na to odpověděl. The question being posed is, if this was not a genocide and it was a purely military matter that was supposed to involve military age men, why did the Ottoman Empire find it important to slaughter the entire families, including women and children and infants as well? What kind of military reason did that have? And you would like to answer? I would like to answer, of course. First of all, sir, thank you for the question. Okay. The thing is that, please go and check the definition of a genocide. There must be a clear intent done by the state. People have been killed. People have died from malnutrition. Many things have happened. And as I said, I repeat, this is our common pain. This is our common pain. This happened. But there show me one clear directive that slaughter all the babies and all the children, everybody. People could be killed. This happens. People could be killed locally by people who want to take their houses. This happens everywhere in the world. This happened throughout the human history. That's the fact. Yes? Sir, this can I happen, think we're but this doesn't mean that this is a genocide. Tím jsme tady prosím vás, můžete mi přeložit to v živém přenosu debatu ukazující sílu bolesti na obou stranách. Já z pozice člověka, který pracuje se vzpomínkami na mnohé genocidy, dneska nebudu příliš lehce spát, protože podobné jsou i argumenty o tom, že vyvražďování Židů nebylo genocidou, protože neexistuje žádný písemný záznam, který by říkal, jděte a vyvražděte všechny Židy na celém světě, jsou jenom příkazy regionální a místní, a ani jeden nepodepsal Adolf Hitler, takže vlastně to také nemohla být genocida. Ale je to hezká ilustrace toho, jak velké vášně může něco, co se stalo v roce 1915 a je poměrně dobře zdokumentováno v mnoha archívech, mnoha fotografiemi a
stovkama vzpomínek pamětníků, jakou roli může hrát i mezinárodní právo a právní hrátky některých institucí a organizací, které hledají různé důvody, proč něco nespadá pod právní genocid, pod právní definici genocidy. Podobná věc se mimochodem odehrává i co se týče ukrajinského hladomoru, který je také zahrnut na DVD, které je přiloženo k té publikaci, kdy jsme tady měli zástupce některých nejmenovaných zemí, asi by také v rámci plnění svých pracovních povinností velmi protestovali proti tomu, že holodomor je označován za genocid. Doufám, že to pochopíte jako něco, co vás může poučit o důležitosti toho, zkoumat si primární zdroje informací a udělat si svůj vlastní názor, jestli vraždění celých rodin budete posuzovat podle právních definic nadnárodních institucí, anebo jestli si uděláte názor o tom, co vraždění matek a dětí je sami. S tím vrátím slovo zpátky Petru Pánkovi, aby provedl slavnostní akt. Já se ještě přidám k Martinovi, že jsem také jeden z těch editorů českých, toho rozšířeného českého vydání. Já si myslím, že Martin to tady poměrně přesně řekl, nicméně všechny pochybnosti a otázky, které v té dlouhé politické promluvě pracovníka tureckého konzulátu zazněly, si myslím, že jsou zodpovězeny v té knize. My tady dneska nekřtíme žádné domněnky, křtíme tady odbornou knihu, kterou v originále vydala Amsterdamská univerzita. A to si myslím, že je dostatečně výmluvné. Mimochodem všechny ty věci, které se týkají i okolností první světové války a tak dál, jsou tam poměrně zevrubně rozebrány. A já bych ještě zareagovala na tu invektivu vůči Benešovým dekretům. Chtěla bych říct, že si myslím, že každá země na světě by se měla zajímat o to, co se ve 20. století s lidstvem dělo, ať již to je země, která nespáchala žádné zlo nebo spáchala nějaké zlo. Tu knihu vydává občanské sdružení PANT, které se samozřejmě věnuje i problematice Sudet. Uspořádalo k této problematice řadu konferencí, ať už pro veřejnost nebo pro studenty, má k této problematice řadu učebních materiálů na portálu moderní-dějiny.cz. A mimochodem, stejně jako arménské genocidě, i odsunu sudetských Němců věnovalo jeden ze svých výukových dokumentů. Takže si myslím, že i tato invektiva má naprosto zbytečná. V podstatě s tím, co se stalo v roce 1915, nemá vůbec nic společného. A teď už bych poprosila pana Georga Avetisiana, který je finanční duší vydání té knihy, jestli by se svými hosty a s Martinem Šmoukem se neujal slavnostního uvedení. Já jsem rád, co
pan Rada nebo pan konsul je tady turecké strany. Jste říkali, co to je bylo deportace Arménů. Můj dědeček narozil bez svazu, to je víte kde, svaz, Sivas, v roce 1884. Když on přijel do domu, on byl vojákem turecké armády, vy jste tak krásně deportirovali lidi, co našel v svém domě mrtvého matku a tátu, a nenašel svoju manželku a dítě. On žil 91 let a do konca života nenašel svoju rodinu. A takých rodin jsou a hodně. A podívejte se na moje oči. Podívejte se, staňte. Saď. Podívejte se na moje oči. Mají oči, vy vidíte oči mojeho dědička, který ztratil všechno. Takých rodin jsou hodně Arménů. A je rodiny, které nic, z nich nic nezůstalo. A v Puštění Terzoru můžete najít do dneška hodně kosti Arménů. A ještě vy říkáte, co mi dělali deportace. To pro vás musí být stydno. Stydno a mlčte. A držte hubu vždycky a vždy. Jo, to nemusíte nic říkat. A s vámi bude, my nebudeme mluvit s vámi. Na vás budete odpovědat Bohu, a ne nám. Od Boha dostanete všechno. Děkuji vám a omluvám se. Jo? A toto my chvíle zvíří, že to budeme pořádat. Někdo překladá vám, jo? I think I deserve to hear a translation. No, you don't deserve anything. You have to point a finger at me. You're taking too much attention, sir, maybe that's it. Well, he said something bad, I guess. I don't know, but I want to hear it. A teď budem požehnat knižku přes náš duchovní otce a otec zase. Odňáte Jesus Christos, amen. Հայմեր, որ երգինս ես ու գերիցի ամունքո, եգ ես է արկերպյուն քո երիցին գամքո, որվես երգինս է վերգրի, սաց մեր հանաբազորկ տուր մեզ այսօր, և թողում ես պարդիս մեր, որվես է մենք թողումք մեր ոս պարդաբանած, Օրդնես եւ սրբեցի գիրքս այս անվան փոր եւ ոտ եւ ոտ սրբով, Օրդնես եւ սրբեցի գիրքս այս անվան փոր եւ ոտ եւ ոտ սրբով, Օրդնես եւ սրբեցի գիրքս այս անվան փոր եւ ոտ եւ ոտ սրբով, Պապանի ջեւ ցավադացելով Քրիստոս ասվածն, Պահյա, Պապանի Օրդնյա, Ժողովուրդը զայս ընթովանյա սուրբ պատվարյան խաչի քրի խաղության, Փրկիա հերևելի եւ հանրեույթ շնանյաց, Աժանավորյա գործյան փառավորելս քեզ ընդօտելս փոխվի, Ajme mište vabidiana samidelic. Amen. Prijeme dobrou cestu tohoto knihy, co by ten kniha dostal každý člověk a čtel a uznat pro tento pravdu. Pravda je tady. Děkuji vám. Tak, já vám velice děkuji a myslím si, že názornější ukázku o tom, že historie je stále živá a že je potřeba ji nejenom vnímat, ale je potřeba i získat aspoň nějaký elementární přehled, jsme právě viděli. A my bychom si hrozně přáli, aby činnost, kterou dělá občanské sdružení PANT, právě odbourávalo tady tyto nezhody, nedorozumění, abychom dokázali najít a definovat zlo, abychom dokázali pojmenovat pro to, aby se nestalo. Děkuji vám a přeji vám krásný zbytek večera.